Když jsem nastupovala na výšku, přesně tyhle otázky mě zajímaly, ale neměla jsem se koho zeptat a ty jsem tady já, abych vám je zodpověděla. Začneme tím, jakou fakultu a obor studuju. Studuju podnikovou ekonomiku a management na fakultě podnikovo-hospodářské. A jestli bych tady ten obor doporučila, takhle. Ty si všestranná, že ti nedělají problém předměty jako matika, technické předměty, ale zároveň nemáš problém s týmovou prací, kde je potřeba kreativita skrz předmět marketing, spotřební chování, tak doporučila, ale jen upřímně nepočítej s tím, že na bakaláři budeš mít nějak extra praxe, je to dost teoretické. Jak je to na vaše s jedním pokusem na zkoušku? Musím si předmět zapsat znovu nebo se přihlíží na jiné známky a dá se to i tak projít? Ano, máte jeden pokus na zkoušku, ale když máte výsledek mezi 50 až 59%, tak dostanete takzvaně 4+, což znamená, zkoušku můžete v tom daném zkouškovém období opakovat. Když nedosáhnete ani tohohle výsledku, musíte opravdu celý předmět opakovat, včetně testů, zkoušek, seminárek a podobně. Jaké bylo přestěhování do Prahy? Necítila se tam sama? Tím, že jsem šla na kolej, tak jsme se hrozně rychle zkamarádili se spolubydlící a taky s holkama z vedlejšího pokoje. A pak jsme tam jako na konci druhého semestru byli jak taková rodinka, že jsme si drželi palce u zkoušek, různě jsme si pomáhali, ale samozřejmě hrozně záleží, koho dostanete, protože když jdete na blind jako já, tak je to těžká loterie. Jaké jsou tam koleje? Prváku si můžete vybrat jenom z 2 kolejí. Je Vltava a Blanice. Musíte to brát docela s rezervou, takhle vypadá prostě studentský život, ale pak jsem zjistila, že existuje něco jako Strahov a byla jsem vlastně spokojená. Kdyby vás ještě cokoliv zajímalo, určitě mi dejte vědět a budu ráda za odběr.